Vážení posluchači, dnešním hostem studia Veta je pan Oldřich Lukáš a budeme si spolu povídat o tom, jak dnes funguje česká justice. Takže já ho volám. Haló, haló, slyšíme se? Ano, ano, jsem tady, slyšíte mě? Slyším velmi dobře, pane Lukáši. Dobrý večer, já vás vítám opět po čase na vlnách Svobodného rádia. A tématem bude, já už jsem to avizoval dopředu, tématem bude fungování české justice. My, když jsme se posledně bavili, tak jste měli po soudu, ale ještě jste neměli ten rozsudek, to odvolání. Tak jestli byste mohl popsat, jak to vypadalo a jak ten rozsudek sněl a co s váma provedli? No tak já jsem teďko maličko ani ne na rozpacích, ale musím být opatrný, protože soud nám zakázal používat v podstatě jakékoliv varianty spojení s tím písničkářem, takže já v podstatě nemůžu ani jmenovat. Já ho ale můžu jmenovat. Vy ho nemůžete jmenovat, ale já ho jmenovat můžu. No. Takže jednalo se o tu cenu, kterou jste ani nevypsali vy. Ano. Vypsali Mezinárodní výbor pro záchranu Evropy a jejího kulturního dědictví. To znamená, že to byli lidé, kteří nebyli z České republiky. No, jsou to většinou emigranti, rozsetí po celém světě a jsou tam hrozně zajímaví lidé, vysokoškolsky vzdělaní i lidi, kteří mají nějakou moudrost od Boha, ale to není důležitý. Prostě my jsme víc jak před rokem, tožně to bylo v květnu, Tomášovi Ortelovi na demonstraci na Letné předali jeden papír. A tento zločin, který jsme spáchali a o kterém jsme dali na náš web reportáž, jako to dělá Česká televize a kdokoliv jiný, o událostech, které se dějí, tak tento zločin už nás stál skoro 100 000 korun. Přišli jsme o webové stránky, vypadá to, že přijdeme i o sdružení jako takové. To znamená, že to je likvidace, dneska se to neříká sdružení, občanský spolek tedy, tak to je spolek, který jmenoval se to Lidé lidem a poukazoval na šlendriána, na svinstva, která se dějí v České republice a tady byla evidentní snaha ho zlikvidovat. No a teď si vemte, teď to samozřejmě víme, že jo, my jsme dostali echo, protože v té justici taky máme pár kontaktů, jsou to lidi čestně poctiví, v životě by neodsoudili něco neeticky, ale tak jako trochu tušíme, co se tam děje, ale víte co, mě trochu, já nevím, zaráží, že na jedné straně se zcela beztrestně dělají věci jako to divadelní představení v Brně, Vaše násilí, Naše násilí, ano, kde se dějou neskutečné perverzity, ostuzují se symboly křesťanství, symboly našeho státu a něco ještě. A první trestní oznámení nejde na tuhle ty autory a na ty protagonisty, ale na lidi, kteří už se to nemohli dívat a snažili se to přerušit. Včera jsem dostal, to je druhý příklad, mail s nějakou novou hudkovou písničkou, dále se vůbec tak ta škvára nazvat, ve které neskutečným způsobem uráží prezidenta republiky a zase se nic neděje. Máme tu nález ústavního soudu, který říká, že veřejně známé osobnosti prostě musí počítat s tím, že jak si tyhle ty útoky proti ním budou dělány, a že oni mají větší možnost než obyčejný občan se bránit, takže prostě musí počítat s tím, že jejich ochrana bude podstatně menší než u normálních lidí. A tak hlavně si třeba tu Vondráčkovou, na kterou ten známý režisér vystartoval, no nakonec nevysoudila nic. A takových případů je celá řada. A teď si vemte proti tomu, že nějaký pitomý sdružení předám Tomášovi Ortelovi papír, mimochodem nádherný papír, moudrý, hezky, opravdu citlivě udělaný, na kterým vlastně adoruje
Tomáše za jeho tvorbu a současně vlastně adoruje Karla Kryla za to, co udělal. Tam není absolutně nic hanlivého. A za to, že jsme tenhle ten papír předali, tak se staly tyhle ty věci. A teďko si vemte, to je na tom děsivý. Tu nevyváženost mezi těmi příklady, které jsem uvážel před chviličkou a mezi případem naším. My za předání papíru, který je absolutně nezávadný a nikoho neuráží, tak jsme nějakým způsobem postihováni, zatímco v tomto případech se nikomu nestane nic, spíš těm, kterým se to nelíbí. A jestli takhle má vypadat justice, kdy jedna z jejich zásad je předvídatelnost soudního rozhodnutí, že tedy soudy mají soudit přibližně stejně, v přibližně stejných případech, tak to teda potěš pán Bůh. Nejhorší na tom je to, že v podstatě ten rozsudek padl. Vy jste mu dostali pokutu. To, o tom jsme se bavili. To bylo víc. V předběžném opatření jsme dostali pokutu a hned to šlo k exekutorce do Prahy, která to vymáhala, takže nás to stálo zhruba dvakrát tolik. A pak teprve začal vlastní soud, kdy první instance nás sice vyslechla, ale smázla. No a pak jsme se odvolali a byl druhý soud a jsme opadli ještě už. Takže, abych to zrekapituloval, při té soudu první instance ten soud udělal předběžné opatření a okamžitě tu pokutu ne, že nečekali, si zaplatíte, ale okamžitě ji dal na exekutory. Jo, to nebyl ten týž senát, který dělal, nebo to byl samosoudce, který dělal tu naší kauzu, to prostě soud v roli exekučního soudu na návrh žalobce vydal to předběžné opatření a hned ho poslal do Prahy k exekutorce k vymáhání. A teprve poté proběhlo první kolo vlastního sporu, kdy jsme se vlastně přeli o to, jestli jsme vůbec spáchali nějaký zločin nebo ne. Ano. Teď já to naprosto nechápu. To není, neexistuje v tomhle státě obrana proti této zvůli. Ne. Protože vy jste byli ochotní to zaplatit a zaplatili byste tu pokutu a samozřejmě tím, že to dělali exekutoři, no tak to stálo dvakrát tolik. Ale jako by na tom ještě víc vadí to, že vlastně nebylo vůbec rozhodnuto o tom, že jsme udělali něco špatného. Ještě ani. A přesto prostě nám dali takovýhle postup. No oni si mysleli, že jsme spáchali zločin, no tak to udělali. No. Takže vy jste byli potrestáni pokutou, aniž by vyslechl ten samosoudce, ten exekutorský, aniž by věděl, zdali jste vy vůbec něco spáchali. Ne, vůbec nám ho nemluvil, ale nicméně nám poslal k vyjádření ten návrh žalobce, nebo já nevím, jak bych to formuloval. My jsme se k tomu vyjádřili v tom smyslu, že jsme neudělali nic špatného, že vůbec nevidíme důvod, proč bychom měli nějaké věci stavovat, nebo já nevím, nějak se za to omlouvat. No a tím to skončilo. Následovala ta pokuta s exekucí, no a teprve pak došlo k prvnímu soudu. Tak to je teda paráda. Tak to je ještě něco nového, co jsme se posledně nebavili. Takže dneska v podstatě, když to budu parafrázovat, člověk půjde k nějakému soudu, ten odpůrce se obrátí na exekuční soud, bude mít vyjádření předběžného opatření, exekutor vám vyměří dvojnásobný částku a pak teprve bude čekat, zdali jsme, nebo ten žalovaný, zdali spáchal nebo nespáchal ten zločin. Jako já nejsem právně vzdělaný a možná jsem úplný idiot, ale mě to taky nedochází. A kromě soudců, kteří vynášejí tyhle ty rozsudky, tak co takhle mluvím s lidma, tak to taky nedochází nikomu. Ale je to asi tím, že nemáme patřičné právní vzdělání. No, já taky nemám právní vzdělání, ale schválně se na to budu ptát právníku. Takže to byla ta první část. Vy jste tomu exekutorovi ty peníze zaplatili. Jo, to jako už není o tom, jestli chcete nebo nechcete. To už musíte. Takže jsme udělali nějakou sbírku, protože my žádnou zdroje jsme nikdy neměli a nemáme. Nemáme ani příspěvky. Prostě dělali jsme to pro město, nejdřív pak pro kraj, pak pro vlast. Jako
nadšení a pomáhali jsme prostě na všech frontách. Ten rozsah naší činnosti byl hodně široký. No a potom vy jste se odvolali, byl ten druhý soud? No, když proběhl první soud, tak jsme se odvolali, tam jako byla asi 10-minutová pauza, pak paní soudkyně nás pozvala zpátky, v tom prvoinstančním vyhlásila rozsudek a hned měla asi jeden 8-stránkový odůvodnění rozsudku, takže já jsem se nad tím podivoval a pak jsem byl jaksi informován, že jako proč ne, proč by se nepřipravilo to zdůvodnění rozsudku předem, pokud předem ví, jak rozhodne. No, dobře, tak jo. No, jak jsme se odvolali, v rámci odvolání jsme dali několik písemných podání, no a u odvolacího soudu, jak já, tak kolega právník, který nás zastupoval, tak jsme tam vlastně skládali desítky různých argumentů a příkladů, který vlastně, aspoň podle našeho názoru, zcela vyvraceli smysluplnost té žaloby. No, takže nás tam vyslechli, já nevím, jestli jsme tam byli 2 hodiny nebo jak dlouho. No a pak nám řekli, že asi za 14 dní bude vyhlášení rozsudku. Ano. Tak jsme se dostavili na vyhlášení rozsudku. Tady nám řekli, postavte se, rozsudek jménem republiky, a tam konstatovali, že to naše odůvodnění shledali jako bezdůvodné, že potvrzují prvoinstanční soud a že dostaneme vyrozumění nebo písemné odůvodnění později. Ano. A to písemné odůvodnění přišlo, já nevím, za měsíc, necelý nebo tak nějak. No a to byla, jo, a tam bylo ještě třeba taková zajímavost, když jsme tam byli a slovně se to vyhlašovalo, tak řekli, že se to zamítá a že dovolání je možné. A v tom odůvodnění, které jsme dostali, už bylo napsáno, že dovolání možné není. Jak je to možné? Vy máte nepovolené otázky, pane kolego. No, nepovolené. Rozumíte, mě to totiž nejde na rozum, jestliže na veřejném vyhlášení rozsudku je povoleno dovolání a v písemném to dovoleno není, tak já mám dojem, že pokud je ta strana žalovaná přesvědčená o nedodržení práva, tak by měla mít možnost se dovolat k nejvyššímu soudu. Já jsem optimista. Já se snažím věřit, že soud po hlubším jaksi rozjímání zjistil, že to dovolání by nemělo smysl, že bychom stejně neuspěli a chtěl nám ušetřit nějaké finanční prostředky, abychom na tom nebyli tak špatně, protože už jsme skoro 100 000 přišli. Takže pokud to myslel takhle, tak samozřejmě je to chválihodné a já si to cením. Ano, to je docela možné. To znamená, že tady bylo dopředu jasné od samého počátku, že vy musíte být odsouzení, že vy musíte být viníci, i když jste de facto neudělali nic jiného, než že jste něčí papír někomu předali. Ano. To je paradox. Teď jste kvalifikoval se naturálně surovými slovy holou pravdu. Vzali jsme papír, někomu jsme ho předali. Papír, na kterém nebylo nic urážejícího, nic protistátního, který jsme nevytvořili my, kterýho autorem jsme nebyli my. No a takhle to dopadlo. Já se domnívám, že kdyby ten adresát toho papíru nebyl Tomáš Ortel, skupina Ortel, ale byl to třeba Patrik nebo Radek Banga, vlastně ne Patrik, no. Radek Banga. To bychom za to dostali ještě státní vyznamenání. Přesně tak. Přesně tak. Tak tady... Hleďte, ale teď jste řekl dost důležitou věc, protože tohle mi říkala řada právníků, tady nejde vůbec o to, jestli jste přidali papír nebo něco, to je všechno krycí manévr. Tady jde o Tomáše, že jste to přidali Tomášovi Ortelovi. Přesně, ano. To je hlavní důvod. Ano, to je hlavní důvod, protože vemte si jenom, že kvůli němu letitá soutěž Zlatý Slavík byla zmanipulovaná takovým
s prostým důvodem, se způsobem, že a to ke cti skupiny Kabát, která rozmajzla, tak se národ dověděl pravdu. A jsou charakterní chlapy, když to udělali. Ano, jsou. Já jsem to taky tady v rádiu říkal, že si jich za to cením, i když Kabáti nejsou můj styl. Nicméně to, co udělali, tak bylo velice férové a mají u mě jedničku. Ale tady aspoň vidíme, že ten Tomáš Ortel měl s Karlem Krylem naprosto stejný osud. Protože tak, jak se za minulého režimu nesměl hrát Karel Kryl, představte si, že já jsem si za minulého režimu sehnal jsem si tenkrát kazetu s Krylovými písničkami, hrál jsem si v autě, někdo mě udal a mě ta kazeta byla zabraná policií, nebo tenkrát to byla státní VB, veřejná bezpečnost, mi byla sebraná a taky jsem dostal nějakou pokutu. Ještě štěstí, že jsem měl z toho kopie nějaké. V tom též teď pokračuje Tomáš Ortel, přesně tak, jako to dělal minulý režim Karlovi Krylovi, tak to dělá teď Tomáši Ortelovi. Jako tohle je naprostá pravda. Ten Tomáš má nesmírně moudrý vlastenecký texty, který prostě nikoho neuráží, ale prostě mluví pravdu, odhaluje věci, které není dovoleno odhalovat. No a proto se dostal na Index. Takže paradoxně, právě protože dělá to, co dělal Karel, tak se stalo, co se stalo. Přesně tak. Přesně tak. Taky vidíme to, z toho vidíme, že ho nehraje žádný mainstreamové rádio, hraje jenom alternativy. My ho tady hrajeme velice často, Tomáše, protože nám dává, ty vždycky, když má novou tu CDčko, tak nám ho dá, abychom ho mohli hrát. A vám řeknu příklad. Představte si, že bylo nějaké rádio, já vím, které to bylo, ale zase kvůli skryté reklamě to nesmím použít, tak tam písničky na přání, přímý přenos, a zavolala tam posluchačka, která nám to potom volala k nám do rádia. A chtěla písničku od Tomáše Ortela Mešita. No a oni se začali vymlouvat na tom rádiu a ona říká, no vy tu písničku nemáte, že ji nemůžete zahrát. Ano, my neříkáme, že ji nemáme, ale nechcete něco jiného, zkrátka i toho Tomáše, tu Mešitu nezahráli. Tak to je jasně vidět, že ten establishment zakázal toho Tomáše Ortela všude na mainstreamu dávat a hrát. Já když vidím tu zkušenost a fůru podobných zkušeností kolegů a jiných organizací, tak začínám bohužel víc a víc věřit tomu, co říkal jeden kolega, že tady se nám před očima rodí vlastně novodobý fašismus, ty jeho atributy, že jsou tady všude vidět víc a víc. A lidi, kteří proti tomu, aby se ten fašismus nenarodil, abychom zůstali v demokracii, tak kteří proti tomu vystupují a snaží se zachránit tu demokracii, jak se zachránit dá, tak na ty ukazují ti, kteří se ten fašismus začínají implementovat, ukazují na ně a řvou, to jsou fašisti. Jo. To je něco neskutečného, tady v té době opravdu všechno se obrací vzhůru nohama. To je prostě, co slovo, to lež, co slib, to podvod, co čin, to zločin. Všechno je vzhůru nohama a bohužel právo se stává otrokem peněz a spravedlnost služkou moci. A to není dobře. Tohle to nemá s demokracií nic společného. Za prvé, za druhé to nemá, správně se to pojmenoval, za druhé to nemá ani nic společného s totalitou, ale tohle to jsou fašistické manýry, protože ti, kdo se zabývali nacismem, fašismem, tak ví, že existovaly takzvané fémové soudy a to byly soudy, které byly teda za prvé hrozně rychlé a za druhý fungovaly přesně tak, jako se to stalo vám. Ten soud předem věděl rozsudek
a předem připravil opatření. Stejně tak jako vy, aniž jste byli odsouzeni v první instanci, už jste byli dáni exekutorovi a zaplatili jste dvakrát tolik. To je přesně příklad Fémového soudu a to je nacistická praktika. A tady jako nejhorší na tomhle tom je, že ten soud vás nechá vykecat, to zase ho. Takže vy tam vlastně písemně i slovně předkládáte fakta a argumenty, které vlastně podle mého názoru zcela vyvrací smysluplnost té obžaloby. Ne, ne, ne. A pak dostanete odůvodnění rozsudku, který když čtete, tak si uvědomujete, že buď to ti dotyční neposlouchali, co jsme říkali v té místnosti, nebo nečetli, co jsme jim dali, anebo už jsme asi tím případem my tak nějak zaujatí, že nevnímáme nějaké důležité věci. A ty bychom se měli v tom rozsudku dozvědět, ale bychom se ho tam nedozvěděli. My jsme dokonce udělali to, když prvoinstanční soud jaksi zamítl ty naše argumenty, že jsme se obrátili, nebo udělali jsme konzultaci na Ústavu pro, na Ústavu pro jazyk České akademie věd, abychom měli jistotu, že ten text, který je na té předmětné ceně napsaný, si vykládáme správně. A tam bylo napsáno, že ten mezinárodní výbor a tak dál uděluje na náš návrh cenu Tomášovi Ortelovi za a tak dále. A my jsme se ptali, kdo je autorem teda té ceny. Lidé lidem odpověď v žádném případě. A takhle jsme tam měli několik otázek dalších a ústav jednoznačně vyvrátil, že my bychom byli autorem tyhleté věci a dokonce nám řekl, že vlastně to spojení s tím odkazem Karla Kryla, to nebyla cena Karla, ale odkazu odkaz, Karla Kryla. Takže ten odkaz je nutno vnímat v přineseném slova smyslu jako u každého barda a velikána českého, že prostě se jedná o jeho poselství národu, ne o jeho nějaké materiální dílo, na které by se někdo chtěl privatizovat. Jo. Takže ten ústav nám to dal a oni nám vlastně odpověděli, že soud tuhle tu konzultaci zamítá, jelikož se nejedná o důkaz podřaditelný pod nějaký paragraf a že jsme neuvedli, k jakému tvrzení se tento důkaz vztahuje, případně jaký závěr soudu prvního stupně máme zpochybnit. Excelente. Vy tam napíšete a vysvětlíte sáhodlouze, že nejste autorem té ceny, že to oddělil nějaký ten výbor. Vysvětlujete sáhodlouze, že se nejedná o fyzický majetek nebo předmět autorských práv, který by měl třeba OSA, ale že se jedná vlastně o odkaz národu, že jo. Ano. Tak o to se nám furt baví dokola, jak do zblbnutí, a oni vám potom napíšou, že žalovaný neuvedl, k jakému tvrzení se tento důkaz vztahuje, případně jaký závěr soudu prvního stupně má zpochybnit. No tak já už nevím teda, kde jsme, no. No, jsme v absurdistánu samozřejmě a znova toho vyplývá. Víte, oni ty soudy, ty právníci to dělají tak, že oni vždycky si ten zákon a ty paragrafy pohnou, jak potřebujou. A tady znova musím dát zapravdu SPD, které, oni mi lidi říkají, že pořád propaguju SPD, já ho podporuju, vehementně ho podporuju, a už jenom proto, že oni tvrdí, že by se měl udělat pořádek v našem soudnictví a dokonce by měli být soudci nejenom, že by nesměli, že nemohou být odvolatelní, ale že by měli být voleni a jenom na určité období. Samozřejmě. A pak by, než dostanou mandát znova, měli skládat nějaké zkoušky, ale ani ne tak odborné, i když taky, jako psychologické a etické. A hlavně někdo by měl vyhodnotit tu jejich předchozí 4 nebo 6 letou etapu. To zdáleně přišly nějaké stížnosti, žaloby, jak se s těmi pořádali a tak dál. A v případě, že to vypadá, že ten soudce opravdu nepracuje dobře, no tak prostě už mu to znovu nedat. Já teda se moc často neodvolávám například Spojených států, protože tam
nejsou moc příkladu hodné záležitosti. Nicméně tam se to dělá tak, že se volí ti soudci, myslím, že na 5 let, ale nechytejte mě prosím vás za slovo, tedy i naši posluchači, na určité období se volí a je naprosto jasné, že ti soudci, kteří mají špatné renomé, takže se do toho dalšího volebního období už nedostanou a zvolí někoho jiného. A pak tam byly popisovány případy, kdy tam byl takový soudce opakovaně volen po dobu asi 35 let, protože byl naprosto nestranný, spravedlivý a ti lidé, i když byli odsouzení za nějaký přečin nebo zločin nebo trestný čin, tak věděli, že byli odsouzení po právu a i oni, že měli volební právo, ho volili. Takhle bych si představoval, že by to mělo být i u nás, protože to, co se v tom našem soudnictví děje, vemte si jenom, oni jsou nepostižitelní. A to se ptám, co říkáte tomu, že jsou soudci, kteří 5 let nesoudili jediný soudní, nedokončili spor a měli 1,20 m vysoký obestavěný případem a kancelář. No, tak to je pěkný, no. Tak u nás, na tohle já se stěžovat určitě nemůžu, s náma to udělali takovým fufrem, celou tu proceduru, že jsme možná udělali takový malý český rekord. Jo. Rekord u plzeňských soudů, nechci teda jim nějak je pomlouvat, jo, ale tady rozhodně takový fufr není zvykem. No, ale asi jsme byli pro ně VIP, tak opravdu na to sedli a chudáci pracovali ve dne v noci, aby mohli spravedlnosti udělat zadost. Zajímavý je, že třeba na ty naše námitky, že nešlo o zneužití, ale adoraci toho Karla nebo jeho odkaz, vlastně vůbec ne nereagovali, ale zase těmi kličkami a tak dále se snažili různě vymluvit, ale přece nad tím je ten základní smysl toho zákona. Posláním zákona na ochranu osobnosti je přece chránit člověka před zlem, nikoli v dobrém. A nikoli před dobrem. No, a že právě v kontextu poskytnutého dobra nebo zla je nutno tu ochranu osobnosti vykládat a posuzovat. Tohle to pochopí i dítě z mateřské školy. Ještě mě zajímalo, jestli vůbec ta vdova po Karlovi Krylovi, protože ona byla žalobkyně, že jo, samozřejmě přes právníka, jestli o tom vůbec věděla, anebo jestli nějaký právník nedal vědět, hele, tady bychom mohli vydělat nějaký peníze, nechcete to, a v podstatě, jestli o tom vůbec věděla, byla přítomna někdy u nějakého toho soudu? Ne, nikdy jsem ji neviděl. Prosím vás, a teďko možná, že to nevidím objektivně, ale když se někde na let sejde pár lidí na akci, ještě víceméně polosoukromého charakteru, kterou nezbírá žádná televize, žádný média, nic, tak mi neříkejte, že z Německa se paní, která tady žila tuším 3 roky s Karlem, ne tady, ona žila v Německu, Karel tady pobýval. Ano, ona byla doma v Německu. Takže ona zjistí, jaká tam byla akce, co se tam pořádala, proštuduje všechny materiály, které jsou k dispozici a tam najde najednou, že se předala nějaká cena. No, těch cen se tam přidávalo několik a jedna z nich byla tahleta. No tak mi řekněte, jak na to mohla přijít. No tak možný to samozřejmě teoreticky je. No já bych řekl, že to možný ani teoreticky není, protože když to nepřenášela televize, tak jak by se to mohla, to by tam musel být nějaký kamarád, aby jí to dal vědět. No. V médiích se o tom neobjevila ani zmínka. Přesně tak, já jsem o tom vůbec nevěděl a snažím se získat maximální počet informací. Ale řekl bych spíš, že, jak jsem říkal, nějaký právník se tam nachomejtl k tomu a viděl, že by se z toho za prvé mohli vydělat nějaké peníze a za druhé mohli by dát přes prsty sdružení, které je vlastenecké, které je proti tomu, co se tady děje a to by byla
takový jako třešinka na dortu nebo bonus. Máte pravdu, že oni se museli strašně zaradovat, když za to kápli, protože vlastně zjistili, že můžou nějakým způsobem znepříjemnit život nám, jako tomu sdružení. Potom mě, který různými cestami píšu a mluvím různý věci, který nemám prohovořen s Českou televizí, jestli jsou povolený nebo ne. A současně můžou natřít nějakým způsobem toho Tomáše Ortela. Jo? No, samozřejmě nějaký ty penízky kolem toho, ty hrajou možná v podružnou roli, hlavní bylo, že prostě se na nás dostanou. No, to se jim povedlo. A pro mě z tohohle všeho je takový nejsmutnější poučení, že vlastně člověk je naprosto bezbraný, ať má jakékoliv argumenty, ať je sebečistší. A vlastně, jak čtu teďko ty knížky Aleny Vitáskový, Příprava mé vraždy a tady mám obě. Vrahové v taláru, nebo jak se to jmenuje, tak opravdu to je hluboká pravda. Já to prostě, já se do té knížky vcítím daleko víc, asi protože jsem tuhle tím teďko trošičku poznamenaný, ale když si nějaká parta zamane, že někoho zlikviduje z jakýchkoliv důvodů a má pod kontrolou některé prokurátory, některé soudce, případně některé vyšetřovatele, tak ten člověk v podstatě nemá šanci. Nemá šanci, ano, je to tak. A když se tohle to stane v právním státu, tak ten stát přestává být právní. Ale je to jedna zajímavá věc. Nejsem jako velký znalec práce soudů, ale mám pocit, že tam existuje nějaký mechanismus, který ty případy přiděluje buď samosoudcům nebo těm senátům v nějakým nabalujícím se pořadí. Ale v případě těch mafií, jak jsem říkal o těch knížkách paní Vitáskový, tam je jasně vidět, že oni, pokud to mají pod kontrolou, tak si ty případy rozdělují lidem, o kterých vědí, že to odsoudí tak, jak se jim řekne. A to je další špatná věc. Tady by měl existovat nějaký celonárodní systém a registr soudců a případů, který bude otevřený a kde tedy bude možný dosledovat, jak na který případ připadl nějaký konkrétní soudce nebo senát a zda se tam neděli kolem toho nějaký divný věci. Jo. Oni taky, paní Vitásková tam jasně psala, sice v alegorické formě, že oni měli předsedy soudů, protože ti předsedové soudů rozdělují těm jednotlivým soudcům ty případy. A pokud a co se budeme povídat, jako v každém zaměstnání, tak i u soudů jsou lidé, kteří lezou a leštějí kliky šéfovi a dělají přesně to, co chce, tak u toho soudu to platí taky. Tak on moc dobře, pokud to byl ten jejich, těch baronů, budeme mluvit o té knižce, ten předseda soudu, no tak ten věděl, který ten soudce rozsoudí tak, jak on si řekne, no a ten to dostal. A takhle to funguje asi i v dalších věcech. No, já jako říkám, všechno, co vám říkám, berte s rezervou, protože nejsem právně vzdělaný, nevím, co tam běželo a potom taky od začátku roku jsem byl Českou televizí povýšen na největšího konspirátora a šiřitele dezinformací snad v celé Evropě. Takže mě berte s rezervou. Jo? Já si myslím, že my jsme si neměli co vyčítat. Další věc je, víte, v tomhle státě nefunguje nic, jak by mělo. Naprosto nic. Podívejme se na to, jsme u toho soudnictví. Příklad, konkrétní případ. Soud první instance rozsoudí podle práva, protože na tom nemá sebe menší zájem. Ten, co byl odsouzen, si vezme právníka, ten má na krajském soudě kamaráda ze studií, předsedu soudu, ten se na něj obrátí,
tomu odsouzenému řekne, když mi pořádně zaplatíš, tak to vyhraješ to odvolání a vyděláš na tom. Ten tím souhlasí, dá se to tomu známému kamarádovi, předsedovi krajského soudu. Ten už ví, na koho se obrátit, tak se obrátí na mladou začínající soudkyni. A jak to dopadne? Rozsudek naprosto opačný. A když to náhodou nezabere, tak jak tam píše ta Alena Vitásková v těch knížkách, když nepomůže úplatek, no tak se začne ten člověk vydírat nějakým způsobem. Ano, ano. A nikdo z nás nemá úplně čistý život a svědomí. Já to ti ne, prostě dneska bych mnoho věcí dělal jinak. Takže ono většinou si něco najde. No a když se nic nenajde, no, tak se to vyrobí. Že? Tak se to ten, vyrobí, přesně ten, ten člověk se pak může 8 let soudit o tom, že má nebo nemá pravdu. No a i kdyby byl potom jaksi shledán nevinným, tak už je mu to houby platný, protože přišel o zaměstnání a o všechno má rozbitou často rodinu ano. A tak dál a tak dál. A tady je, no. Tady je to o to horší, pane Lukáši, ve vašem případě, že v podstatě tady se nejednalo jenom dát vám přes prsty, protože jste si dovolil adorovat Tomáše Ortela. O to tam šlo, že jo? Hmm. Ale hlavně, aby se zlikvidovala ta vaše skupina, to vaše sdružení, nebo ten váš spolek, protože to je precedent, který ukazují nad těm ostatním podobným vlasteneckým spolkům. Podívejte se, co se stalo lidem. Dejte si pozor, moc nevyskakujte, nebo vás zničíme taky. No, asi máte pravdu, protože kolega od nás jeden, tak vlastně udělal, vylobil velký plakáty, ve kterých, ty to asi neřeknu úplně přesně, napsal, že justice v Plzni nebo tak nějak splňuje všechny parametry organizovaného zločinu nebo tak nějak. A byli jsme s tím na náměstí a pozvali jsme tam zástupce justice města i médií, samozřejmě nepřišel nikdo, ale vyfotilo se to a pouštilo se to na internet, takže tohle to je stav za to, že si tohle to dovolil, nebo my jsme si to dovolili s ním. Může to tam hrát roli taky. Další, co mi říkají, že to může být za litium, který jsme pomáhali s patriotama, jen s kým ještě odhalovat. Ono toho může být víc. V každém případě jsme dělali věci, které se těm partám, který mají moc pod kontrolou a tím pádem i finance, že? Tak se jim to asi nelíbilo. Ale na druhé straně musím říct, že jak mezi policií, tak mezi soudci jsou pořád ještě bezvadní lidi. Já je nemůžu jmenovat, protože by asi vyhodili z práce, ale bohužel tyhle ty lidi zatím většinou nejsou na místech, ze kterých by mohli něco ovlivnit. Jo? Oni jsou vytlačovaní zatím na okraji, dostávají takový méně důležitý případy, nebo na kterých nemá nikdo zájem. Ale já si myslím, že tohle je dlouhodobě neudržitelný, že těmhle lidem se musí otevřít ta cesta, že musí dostat zenou, musí se dostat do těch vedoucích míst a oni už si tu kontrolu nad těmi soudci udělají. Dneska si ten soudce může dovolit justiční vraždu klidně, kdyby byla u nás trest smrti povolený, a nikdo s tím nic neudělá. Vy mu předložíte video, fotografie, výpovědi, záznamy zvukový o tom, že vrah je támhle ten a ten, a jeho rozhodnutí bude, že soud tento důkaz nepřijímá, jelikož, a teď si najde buď to formální důvod, je irrelevantní, nebo si vymyslí nějaký technický a další desmysly, nebo pokroutí ty paragrafy a odsoudí vás. A vy vlastně v tomhle systému nemáte vůbec možnost se bránit a moje důvěra v českou justici, a to není, že bych to dělal záměrně, prostě hluboce klesá a už poměrně dlouho směrem k nule. Ale znova říkám, pořád mám velkou naději, že ty lidi, o kterých vím, co jsou skutečně neúplatní, charakterově čistý, prostě dávají tu etiku nad zákon ještě, takže tyhle ty lidi přeci jenom se dostanou do těch pozic, které by být měli. No vidíte, já mám taky známé slušné policajty i mezi to tak už
jsou to dva bývalí soudci, kteří už šli do důchodu a oni nemuseli. Aspoň v tom jednom případě, to byla dáma, ta nemusela, sice splňovala to věkem všechno, ale kdyby nechtěla, tak ji nikdo nemůže vyhodit podle stávající legislativy. Ale právě proto, že tam měla strašně špatnou pozici, protože se snažila být spravedlivá a čestná, tak raději šla do toho důchodu a říkala mi, prosím tebe, já jsem říkala, proč to prosím tebe děláš, teď jeden jediný z mála slušných soudců a ty jdeš do důchodu a chceš ještě fit a to. A ona říkala, právě proto, že chci zůstat ještě nějaký pátek fit, tak jsem toho musela nechat. Takže oni, ti lidi, jsou vytlačovaní. A znám policajty, kteří byli opravdu policajti takový, jaký si člověk představuje. Nakonec to dopadlo, chodili v jedné hlídce, ve dvou. Nakonec to dopadlo, že oba dva museli z té policie odejít, protože se nechtěli podílet, neřekli mi nikdy na čem, ale řekli mi, nechtěli jsme se podílet na tom, co dělali ti ostatní. Takže oni museli odejít. No, vidíte. No a teď je otázka, kam až to dospěje, jaký to má hranice udržitelnosti. Jedna varianta je, že to takhle půjde dál a nakonec budeme mít všude v podstatě bezcharakterní, skorumpovaný lidi a bude to tu vypadat jako na Ukrajině, ano, kde prostě to ani nebudu radši komentovat. Nebo se nějakým způsobem to procento lidí, kteří můžou něco ovlivnit a mají svědomí, dá dohromady a začne různými cestami se snažit o nápravu. Ty cesty nějak existují, samozřejmě nejlepší přes parlament, ale víme, že tam je několik málo panáčků a paníček, kterým by se něco takového určitě nelíbilo. No a nebo to nechají přerůst až do situace, to už začínalo hrozit v souvislosti s těma exekutorama, nakonec je trošičku nějakým způsobem dali do lajny, že prostě lidi, kteří už nemají co ztratit, tak se začnou bránit, začne se střílet a ten člověk nakonec zastřelí sám sebe, protože než strávit život v kriminále za věc, kterou neudělal, když mu zničili rodinu a něco všechno, no tak on chce, v podstatě i ta hospodářská situace nutí, protože většinou přijde o zaměstnání k tomu, aby buď kradl, nebo se zastřelil, no tak prostě začne se radikalizovat. No a může se stát taky, že to, co vyčítáme radikálním muslimům, že, džihadistům, nakonec začnou dělat naše lidi taky, pokud se k tím dokonce rovnou nedají. Teď to asi trochu přeháním a maluju čerta na záležitost. Ale nepřeháníte, pane Lukáši. Ale myslím si, že opravdu pořád, nebo věřím, v tomhle státě je nadpoloviční většina lidí, kteří nestratili selský rozum, uvědomují si, co se děje, mají svědomí a jde jim o to, aby zachránili dědictví našich prarodičů a tuhletu zemi. A jestliže to tak je, tak ta justice v tom stavu, v jakém je, fakticky nemůže být dlouho. Pokud by to bylo tak, jak říkáte, že by byla polovina těch lidí slušných, tak by přece nemohl 30% ve volbách získat Andrej Babiš. Protože to je člověk, který oblbnul velkou část zmanipulovaných voličů, kteří si nescháněli informace vedle nikde jinde, věřili mainstreamu. A my máme teď vládu, když se na ní podívejte, já o tom tvrdím, že to je nejhorší vláda v historii Československé a České republiky vůbec. A jak za této vlády bychom mohli udělat něco pro tento stát dobrého, když tam máme lidi, kteří dělají přesně pravý opak. No já jako nevím, já tohle ty ministry neznám, ale pořád jako tady je jedna, věřím, že ne teoretická pojistka. Prostě politici, aby mohli vládnout, potřebují hlasy. A když budou opakovaně na toho občana kašlat, tak se jednou krásného dne vykašle občan na ně.
To potkalo nejednu partaj, když se podíváte od toho roku 1990 a oni z toho vyklouzli tak, že buď to partaj rozpustili a vytvořili novou, nějakou s jiným jménem, no a nebo to nechali pár let u ledu a pak se oklepali a začali znova. A nebo nalezli jinam. No. A já věřím, že tohleto pravidelné školení voličů je poměrně dost ilustrativní a že lidem to nějak dojde. A pokud je o toho Babiše, tak já jsem slyšel od něj na vlastní uši, že žijeme v mafiózním státě a že s tou justicí se něco musí dělat. A teď dokonce říkal, měl asi před 3 dny v ČT nějaký ČT 24, nebo co to bylo, nějaký rozhovor, kde se vyjadřoval k přijímání uprchlíků a to se teda koukal, to se teda pochlapil. A zase si myslím, že on nemůže zase úplně takhle lhát do televize a pak dělat něco úplně opačného. Ale může. Protože to by asi dost rychle lidi se dozvěděli. No, tak ale já nevím, může a dělá uvidíme, to. Uvidíme, co z toho vyleze. Pane Lukáši, on to totiž dělá tak, že on něco jiného říká a potom jiným člověkem dělá naprostý opak. On tady mluví proti migraci, ale přitom, a je známo o Andreji Babišovi, že on řídí vládu, tedy ministry, jako firmu, to znamená příkazy. A jestliže je jeho tehdejší ministr vnitra, současný ministr obrany Metnar, v Marrakeši, na rozdíl od Maďarů, neprotestoval proti tomu pravidelnému přísunu černochů z Afriky do roku 2020 a neprotestoval proti tomu, to znamená, že s tím souhlasil. Jestliže v Lucemburku neprotestoval proti Dublinu 4, ale byl mezi 18 státy, kteří souhlasili, že se Dublin 4 bude dále projednávat a přijme se, na rozdíl od 7 států, které to striktně odmítly a 3 se zdrželi o tom vůbec hovořit, tak no, toto stejš s Istanbulskou smlouvou. Toto dělá Andrej Babiš. On tady tvrdí, že je zhrozený migranty, že migranti ne, ale jeho ministr, člověk, který ho musí poslouchat, tak dělá pravý opak. Ono jako tohleto se těžko soudí, já to ani soudit nechci. Slyšel jsem něco, že ta Marrakeš se měla týkat nějaký výpomoci, že sem přijmeme nějaký studenty, ty to vystudujou. Ale pane, já vás já vás musím přerušit, nezlobte se, já to nerad dělám, ale musím. Kompletní marrakešskou smlouvu mám k dispozici. Jak v originále, tak v překladu. A tam jsou stejně jako v ostatních smlouvách, Dublin 4, Istanbulská úmluva, tam jsou jenom napsané takové vějičky a pak, když se čte dál, tak tam je sekce akční program a tam se mluví o tom přesně, co se tady má dělat. A to znamená přijímání těch migrantů Dublin 4, zlikvidování ilegálních všech migrantů. Dublin, jo, to vím, že to je jako... Ale Marrakeš to tež. Marrakeš to tež. Víte, tady jako nezbývá asi nic jiného, protože my dva to nezměníme. Uvidíme, co z toho vypadne. Ta doba je rychlá. Jak se říká, podle činů poznáme je. A já myslím, že velmi brzy uvidíme, do jaké míry věci, které jsme slyšeli, některé byly míněn vážně a do jaké míry to byl chladný kalkul a podvod. Takže uvidíme, co z nich vypadne. No a jako říkám, nerad bych nějakým způsobem do tohle zabředával víc, protože o tom nic nevím. A to bych se pouštěl na ten kejlet. Pokud jde o tu justici, tak jsme asi řekli to podstatné. Přes všechno, co nás potkalo, tak já, jak jsem říkal, pořád věřím, že ta slušná část národa, slušná část justice, slušná část policie a tak dále, to nakonec vezme do svých rukou. A myslím si, že těch impulzů přibývá, ten tlak roste, že se čeká jenom na ten klíčový okamžik, kdy se to naklepne, praskne to a dojde k té velké reformě. Já osobně
bych na úplně první bod programového prohlášení vlády dal skutečně zásadní reformu justice v tom smyslu, aby opravdu právo a spravedlnost, fakta, pravda, nějaká ta etika skutečně dostali zelenou a aby ty syčáci, co kroutí paragrafy, dělají falešné obžaloby a nevím co všechno ještě, tak aby dostali za uši a už byl konečně klid. Protože pokud nám nebude fungovat spravedlivě justice pro každého stejně, tak se těžko můžeme nazývat právním státem a postihne to každýho. Postihne to podnikatele, obyčejní občany, postihne to ale i parlament. Teď vlastně ta justice vlastním usnesením, to byl tuším ústavní soud, se usnesla, že je nutno jim přidat, když jim vláda nechtěla přidat, nebo já už nevím, jak to bylo přesně. Dokonce můžou vlastně jít i po prezidentovi, protože když se dostane prezident do nějakého sporu nebo na něj třeba z parlamentu vystartují s nějakým obviněním, že já nevím, nesvéprávný a tak dál, tak nakonec zase bude rozhodovat justice, naše nejvyšší soudy. Takže ta musí opravdu být zdravá a musí fungovat dobře. Když se ona uzdraví, tak se začne uzdravovat celý národ. Ale ono by se, máte pravdu. Za prvé, ono dnes nejedná se o justici, mohli bychom se bavit o školství, protože to, co se děje ve školství, to je taky takové strašlivé svinstvo. Ale ono se jedná i o to, že, vemte si jenom, slyšel jste, pane Lukáši, o tom teď, že by měl nějak pokračovat kauza OKD? Něco jsem zaregistroval. Ale protože jsem se jaksi neměl čas tomu věnovat a hledat si nějaký materiály, tak o tom asi nevím nic moc. Z začátku se začalo pracovat na té kauze velice rychle. Teď, co je ministrem vnitra pan Hamáček, kolega to pana bývalého premiéra Sobotky, tak najednou o kauze OKD mainstream přestal psát. Předtím to bylo skoro každý den a najednou se o tom přestalo psát. Jedině se napsalo to, že si zatím sněmovní kontrolní výbor, nějaká komise, přes OKD byla vytvořena, pozvala ke slyšení pana Bakalu a pan Bakala jim zkázal, ať si trhnou nohou. To od něj ale bylo ošklivé. Tak on to neřekl takhle, že jo? Tvoří komisi, za kterou dostávají pár korun, a on ani nepřijede na kafe. No právě. To se mi nelíbí. Teda. On jim zkázal zkrátka, že nepřijede. Takže místo toho, aby se tam pracovalo tak, jako se pracovalo ve Švýcarsku s těmi Mostecká uhelná, tak se to tady táhne a dopadne to nakonec, jako to dopadlo za systémem. Mimo jiné, co říkáte na ten systém, jak dopadli chudáci lidi u toho nejvyššího kasačního soudu? Myslíte ten H-systém? Ano, ano. No, když jsem slyšel projev pana předsedy, mě nepřísluší se k tomu vyjadřovat, tak to řeknu jinak. Tak jsem si vzpomněl na tu Alenu Vitáskovou a některý ty soudce, který tam popisuje a ty praktiky. Protože, a tím se dostávám k tomu, co pořád říkám, etika nad zákonem. Když si vezmete, že si nějaký člověk někam vloží životní úspory, aby mu postavili barák. A oni ho okradou a zmizí s penězma. Yeah. Pak se chce domáhat náhrady na vinících nebo na státu, ale objeví se jakási prezidentská amnestie, která vlastně řekne, konec, případ se zastavuje, nemůže se dál šetřit. Takže on už se nemůže ani domáhat náhrady škod. A když potom po, já nevím, 20 letech znova našetří nějaký peníze a tak dále, a ten barák si dostaví vlastní silou, tak se najednou dozví, že mu mají sebrat, protože nestojí na jeho pozemku. Ano, ano. A takže ho okradou po třetí. Jestliže tohle by se stalo v právním státě, tak okamžitě všechny, co jsou zatím, všichni by přišli o majetky a skončili by v kriminále. Takhle by to fungovalo v každém opravdu právním státě. No u nás ne. U nás slyšíte tisíc argumentů, jak jsou blbí ty lidi, že si vytvořili družstvo a že ten jejich předseda je taky nějak napůl podved a
a tak dále a tak dále. No ať si říkají, co si říkají. Podstata je jasná. Ten člověk si zaplatil, stát mu znemožnil amnestii, domohá se svých práv na vinicích nebo na, vlastně na státu. A když si ten barák dostavil, tak mu seberou. Tak o čem se budeme mluvit? Paragrafů máme, že už nevíme, co s nima, a takhle to funguje. Tady vidíte, že ten trend ve výrobě dalších a dalších zákonů a paragrafů je naprosto zničující. Přesně opačně by to mělo fungovat. Soudci by měli být tvrdě podrobováni kontrole. Zda opravdu ta morálka a ty etické principy tam fungují. Měly by fungovat nad zákonem. Zákony by se měly redukovat a měl by se otevírat prostor právě tomuhle principu, základnímu principu. Ten zákon by měl být jenom berlička. Když jste mluvil o té Americe a jsou tam ty poroty, tak myslíte, že každý z těch občanů, co tam sedí v té porotě, že jsou vzdělaní právníci? Ne, to jsou počítačem vybraní lidi z určitého okruhu. Ano, ty se přihlásí. Jo, a ty rozhodují podle čeho? Podle srdce, podle etiky. On tam slyší nějaké argumenty a přemýšlí a cítí, jestli ten člověk je vinný a nebo není. A je jich tam třeba 10 nebo 15, ale byla jistota, že opravdu ten výsledek se bude blížit nějaký pravdě. U nás tady vezmou ty paragrafy, otočí, zbuchlají, šlápnou na ně a pak vám je fláknou na papír a odsoudí vás stejně. Tak k čemu to všecko je? Navíc k tomu H-systému. 1,5 miliardy H-systém, pan Smetka, byl šéfem, 1,5 miliardy skončil v daňových rájích. A s abolicí pana prezidenta Klause, tedy milostí, se o ty peníze na dobro přišlo. A těm lidem to mají sebrat. Co říkáte, pane Lukáši, tomu, že se pan prezident, ex-prezident Klaus, který toho Smetku omilostnil a tím stát připravilo 1,5 miliardy, takže se hodlá, uvažuje o tom, že by, až skončí mandát prezidentovi Zemanovi, že by se opět ucházel o funkci prezidenta. No, jak to říct? Když napraví privatizační zločiny, když, a do toho zahrnul vlastně i ten H-systém, když napraví škody vzniklé tou amnestií, tedy toho, že se poškození nemohli už dál domáhat náhrady škod po vinicích, tak pak teprve jsem ochoten tohle vzít na vědomí. Ale jinak prostě pro mě ten člověk je mimo zónu lidí, o kterých bych uvažoval na nějakého prezidenta. Ten jeho syn jako mluví velmi odvážně a rozumně. No, otázka je, do jaké míry mu to vydrží. A hlavně on je ve straně, která se na těch největších zločinech tenkrát privatizačních udílela. Takže já zatím tyhle ty lidi mám mimo seznam těch, o kterých bych uvažoval jako prezidentovi. Já pokud budu živ a zdrav za 5 let a byl by kandidátem pan prezident nebo ex-prezident Klaus, tak vám mohu říct, že já bych ho určitě nevolil. A to nejen kvůli té abolici nebo té amnestii, ale především, že to byl on se spolu viníky, který připravil český stát, dneska už musím říkat český stát, a podle ekonomů mezi 2 až 3 biliony korun. No, to jsem slyšel. No. A to je něco neskutečného. Takže takového prezidenta já už bych nechtěl. No, ale teď nastává otázka, jestli v téhle společnosti jsou desítky, možná stovky lidí naprosto skvělých. Mohli by to dělat dobře, ale oni většinou nechtějí, protože nechtějí se umazat v tom mediálním sajrajtu, který tady prostě vládne, který, když dostane za úkol tamhle ze zahraničí někoho zlikvidovat, tak po něm jdou neskutečným způsobem, lžou, vymýšlejí si, pomlouvají. Takže hodně lidí se tohohle bojí a nechce do toho jít. Pak jsou to další lidi, kteří mají svůj klid, mají svoje podnikání nebo pracují na nějakých úřadech a dělají to dobře a říkají, proč bych to dělal. Pak jsou tu lidi, kteří jsou velice schopní, ale
pro ně nějaká kariéra, společenská prestiž, než kvůli prachy, jsou prázdným pojmem. A já přiznávám, že trochu se k ním počítám i já sám. A takže když tohle si to prosijete, tak vám tam zůstane těch lidí poměrně hodně málo. Ale někoho by ta společnost přece jenom přesvědčit měla a připravit nějaký 2-3 fakticky dobrý, slušný lidi, kteří mají ještě zdravý rozum v hlavě, protože jinak se nám stane, že nám tam naservírujou lidi, u kterých všichni budeme vědět, že jsou to od vlasti zrádců přes, já nevím, teď to budu přehánět nějaký úchyly až po, já nevím, skorumpovaný ty, ale vy si nebudete mít už možnost vybrat, protože bude tu třeba 5 kandidátů, jeden horší než druhý, tak koho tam potom dát? Přesně tak. Pane Lukáši, budeme si o tom povídat po přestávce, máme 20. hodinu, teď si dáme 4 hodinky přestávku, abychom se občerstvili. A potom, vážení posluchači, můžete volat na telefon 731 720 756 otázky na pana Lukáše, anebo psát SMSky. A já jenom upozorňuji, že posluchači, kteří volali v první hodině, tak se dovolat nemohli z jednoho prostého důvodu, protože interakce je vždycky až po přestávce. A teď už volám pana Oldřicha Lukáše, slyšíme se? Ano, halo, halo, slyšíme se. Tak ještě jednou, pane Lukáši, dobrý večer. Já jsem se vás zapomněl, ještě znova připomínám, že teď už můžete volat přímo do vysílání nebo psát SMSky na 731 720 756. Ale mě by ještě zajímalo, pane Lukáši, jak to dopadlo teda s tím vaším sdružením Lidé lidem. Úplně to skončilo nebo nebudete se snažit udělat něco jiného, protože to přece zákony dovolují. No, samozřejmě teoreticky můžeme udělat sdružení jiné, ale já po této zkušenosti už do toho vůbec nemám chuť. Nevím, jak to dopadne, závisí to na několika zbývajících kolezích, kteří nám tam ještě zůstali. Je to teďko v poloze, že zase jim vlastně řekl, hlejte, chcete-li to táhnout dál, tak já samozřejmě radou, myšlenkou nebo něčím jiným rád pomůžu, ale já už to od toho roku 2003, kdy to vzniklo, už jsem to táhnul dost dlouho a musím taky dělat věci, které mají taky nějaký jiný smysl. Čili pokud je o tu společenskou angažovanost, tak já se s funkcí stahuju do pozadí už delší dobu a pokud budu někde vystupovat, psát, tak už jenom sám za sebe a budu se snažit zaměřovat na to, abych lidem vracel naději, na nějaké pozitivní věci, vést je k samostatnému myšlení o hodnotách, o tom, co se děje, ale jako opravdu jsem tuhle s tím tak znechucený, že nemám zatím teď žádnou vnitřní chuť a motivaci, abych něco nového vytvářel, abychom dělali nové webové stránky, o které jsme přišli, a tak dále, a tak dále. Mám tady SMS-kový dotaz od posluchačky Barcely. Dobrý večer, pánové. Pane Lukáši, pan Kapal četl před časem vaši knížku Jak se podniká v Česku, něco podobného. Máte rozepsaného něco podobného nebo máte nějaké další knížky? Co teď hodláte psát? Ptá se posluchačka Marcela. Jo, já teď si nejsem jistý. Já myslím si, že by mohlo jít o jednu z těch dvou knížek. Jedna se jmenovala Jak jsem budoval kapitalismus s lidskou tváří. Ano, a druhá, ano, ano, to jsem četl. Demontoval kapitalismus s nelidskou tváří, kde byly víceméně takový koncentráty toho, co se děje a co by se s tím dělat mělo. No a pak samozřejmě byla desítky, stovky všelijakých takových, já říkám, štěků na různý téma. Tak asi nejsem schopen teď přesně odpovědět, ale vnitřně se hojím tím, že ta politika, už mám plný zuby, vlastně začínám psát, nebo už jsem poměrně dostal jako takové romány s dobrodružnou tématikou z přírody, které ale mají silný rozměr, který by měl to
diváka vést k tomu přemýšlení proč, k těm hodnotám a taky o nějakých zákonech, které by měly být nad všemi zákony světskými. Jo. Nad všemi soudci. To jsou ty zákony života, které nejsou nikdy zapsané, ale fungují dobře. No takže to je pro mě taková vnitřní rehabilitace. A co jsem to dal zatím číst několika kolegům, tak ta jejich reakce byla až neskutečně pozitivní. Dokonce jsem si nejdřív myslel, že se ze mě dělají legraci, jo, a čekají, co to se mnou udělá. No tak jedna z nich už je krátce před vydáním, tak uvidíme, co bude dál. Vy, tam se já teď, vy pocházíte nebo žijete v Plzni? No, teď žiju v Plzni, ano. Vlastně od malička. A jste v důchodu, takže jestliže se stáhnete z toho veřejného života, tak budete mít čas na psaní těch knížek. Nemáte, to je moje otázka, jako v úmyslu popsat celou tu anabázi knižně? No, taky mě to napadlo, když jsem viděl tu trilogii Aleny, ale jako je to zásadní otázka, proč a pro koho. Když napíšu knížku o tom, jaký věci se nám přihodily, tak každý, kdo je trochu v obraze, řekne, tohle to se přihodilo milionu dalších. To my víme, to nám říkáš z novýho. No, takže vlastně jde o to, pro koho to psát. Já teď opravdu jsem si řekl, ať na scénu vystoupí další lidi, kteří mají nějakou vnitřní víru a moudrost a statečnost. Dejme jim prostor a já jim rád pomůžu. Dokonce už jsem toho názoru, že kdokoliv na této scéně něco dělá, tak aniž to tušíte, dělá obrovskou práci pro velký celek a to se nikdy nestratí. No a dokonce mám několik málo zavrých nepřátel a nepřátelkyň, ale jich opravdu tak málo, že se mi to zdá až nemožné. Dokonce i jim, nejen, že jsem nějakým způsobem odpustil, já jsem v podstatě pochopil, proč udělali, co udělali. Oni vlastně v nějaké si jejich vnitřní víře byli přesvědčeni o tom, že tyhle ty jejich činy a podrazy jim otevřou cestu, protože odklidí dalšího člověka, který by jim nějak mohl v tom bránit a korigovat to, co dělají. A já to chápu, protože stejnou mentalitu, v podstatě stejnou mentalitu mají ti, o kterých jsme mluvili v těch zločincích v Talárech. Oni se ty lidi jako zásadě moc neliší, no jo. Ale všechno je to o tom, když ty to sečtete a potrhnete, že ty lidi jsou duše eticky velmi zakrnělé, zaostalé a ačkoliv dělají to nejlepší, co umí, tak vlastně páchají zločiny, které si vůbec v podstatě neuvědomují. A na tohle není jiný lék, než prostě šířit nějakou osvětu o tom, jaký je opravdu smysl společnosti, smysl života, hodnot, proč tohle to dělat nebo nedělat. No a jinak prostě ty lidi, když jim to nedojde, tak život to do nich nakope. Nikdo tomu neuteče, žijeme v době mnoha převratů a to, co se nám dneska zdá být jako absolutní jistota, tak zítra bude třeba úplně jinak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, opět Václav a z Plzně. A s panem Lukášem bych mohl tak nějak polemizovat, protože takový Já to chápu. Chápu. Já taky chápu všechny ty, kteří chtějí zničit nás. Já je chápu. Ale hluboce s nimi nesouhlasím. A jinak pan Lukáš tam něco mluvil o soudnictví a s tím už já zase nechápu jeho. To soudnictví je u nás prohnilý a doopravdy potřebuje naprostej jak říkal pan Okamura, obhajovat, jako lékaři musí obhajovat a mít omezen mandát. Jako soudci, jako kdokoliv, teda jako poslanci, jako kdokoliv.
Ale o tom jsme hovořili, že se to takhle má udělat. Já vím. Že nerozumím přesně, v čem nesouhlasím. Já jsem mluvil o tom, že je nutno udělat reformu justice ze všech stran několikrát a pan Václav, pokud mu rozumím, říká to tež. A pokud jde o to, že ty lidi chápu, tak ono, já je chápu, ale to vůbec neznamená, že s tím souhlasím a že se nebudu těm jejich činům bránit. To dělám už mnoho a mnoho let. Tak teďko si musím myslit, co mám vlastně říct a na co mám odpovědět. No, pravda, já taky chápu. Já pak taky chápu zloděje. Samozřejmě, že krade. Samozřejmě, hodí se mu to. Ale to je prostě katastrofa, tohle to chápu. Všichni chápeme všechno. Všichni chápeme, že tamhle v Bangladéži má někdo, já nevím, málo peněz. To všichni chápeme. Ale pro Boha, to není chápání, není žádný směr. To není nic. Prosím, no, tak jednoduše. Já vám řeknu naopak, že si myslím, že pochopit svýho nepřítele je téměř nadlidský výkon. A proč je dobré ho pokusit se pochopit, protože ve chvíli, kdy zjistíte jeho motivaci, tak máte reálnou šanci, že toho člověka nějakým způsobem, když ne přivedete na správnou cestu, tak aspoň jeho aktivity destruktivní nějakým způsobem máte možnost omezit. Samozřejmě nejjednodušší je zprostě ho urazit a poslat ho někam a já nevím, někteří dělají to, že dávají falešné trestní oznámení a tak dále, znepříjemňovat mu život. No ale právě když znáte ty vyšší zákony života, tak vidíte, že to vůbec nemá smysl. Že ta cesta vede někudy jinudy. Já bych jenom dodal na potvrzení toho, co říká pan Lukáš, jeden citát skvělého ruského vojevůdce, který porazil Napoleona, Kutuzov se jmenoval, který dneska ze začátku ustupoval, pálil za sebou všechno a když ho tehdy carevna se ho ptala, proč to tak dělá, a proč se učí francouzsky, tak on říkal, až pochopím myšlení nepřítele, v tomto případě Napoleona, pak budu vědět, jak ho porazit. No, a on se to, tom to je. On to naučil a nakonec to dopadlo tak, že z Ruska odtáhla jenom třetina vojáků, která přišla do Ruska. Takže pane to Kapale, a vy jste ještě nepochopil do dneška to, co s náma chtěl dělat? Pane Václave, vy mě urážíte. Ne, neurážím. Urážíte. Já o tom tady říkám, já o tom tady, prosím vás, já o tom tady mluvím, já o tom, pane Václave, mluvím 5 let. Pět let mluvím o tom, tak mě neurážejte laskavě, naschledanou. Já se omlouvám, ale já nemám rád, když mě někdo uráží. Já si myslím, že celá tato ta česká diskuse, a ten případ to krásně ukázal, je o tom, že mnoho lidí, když se sejdou, tak si myslí, že oni mají nejhlubší vhledy, oni že nejlépe vidí tu pravdu a to by mě nevadilo, ale nejhorší je, že oni z této pozice automaticky předpokládají, že jakákoliv pravda jiná je nesmyslná, nepřátelská a je jí třeba zlikvidovat. A to jsou lidi, kteří si zatím neuvědomují, že v dobré víře dělají víc škody než užitku. Ano, je to tak. Víte, jsou lidi, kteří takhle, jestliže tady jsem, já tady 5 let říkám, co nás tady čeká, analyzuju to, dělám kvůli tomu speciální pořady, všechno, a tady ten člověk potom mi zavolá a řekne, že to nechápu, co se tady děje, a on přitom nechápe smysl slov, protože vy jste tam jasně přeci říkal, jak to s tou justicí je. Ale to, že člověk se snaží pochopit toho oponenta, toho nepřítele, to je asi nad jeho úroveň. Ať se na mě nezlobí. Mě vyčítali, jestli jsem to dobře pochopil, že chápu,
A vám vyčítá, že, nechá, že jste nepochopil, nebo no, nechápu. Právě, no. Ne, já... Teď se přiznávám, že já nechápu, jak je hlubší spojovací základ těchto dotazů a co vlastně by od nás chtěl slyšet, že jo? Nevím. Ale to je jedno, jdeme dál. Jdeme dál, mám ten další dotaz, volal Pepa ze severu. Pepo, zavolejte ještě jednou, jestli mě slyšíte, protože teďka je na to čas, já vás vemu. A nebudu zatím dávat tak. Zdravím, už jste tam. Dobrý večer, zdravím do studia, hezký pořád, je to opravdu takový na přemýšlení, kdo poslouchá, je to paráda, a já jenom tak na odlehčení, vážený pane kapele, já byl třeba, jsem zažil vojnu, a byl na vojně a zažil jsem vojnu a začala slintavka, kulhavka. Jo, měli jsme různý opatření k tomu bezpečnostní a tak dále, že jak to probíhá, a najednou přišlo 11. září. A já na to koukal jako simulant tamhle z toho, že jsem měl nohu sádře v té době, tak jsem na to koukal jakoby z nemocnice vojenský, a teď přiběh kluk, jo, a říká: kluci, kluci, stal se průšvih. A říkám, co se stalo, a úplně vyděšený, že jo, ten klučina. Říkám, co se stalo, a letadlo napálilo do baráku v Americe. A říkám, tak spadlo letadlo, no, tak co se stalo, že jo. Tak člověk i s tou sádrou jsem dal do belhal a zrovna se nám přišel a druhý, jo. A úplně pohotovost, že jo, samozřejmě, pak tu sádru už myslím dali předčasně, nebo se ví to, ale... opravdu takhle to je, jo. A vidíme tuhletu, o čem se bavíme. Já to jenom chci navázat, jako tak, aby si to člověk uvědomil, jo. Už od téhle doby, což znamená rok 2001-2002, se jedou tyhle ty akce, že prostě bohužel my jako Češi už jsme asi vymazaný z té mapy. Takhle to vidíme, ano. Ještě ne, já se nejsme vymazaný, Pepo, já věřím tomu, že Češi, a zase z historie víme, že se mnohdy vohli až k zemi, aby se zase jinak, zvedli, no, ale nebudeme se jmenovat jinak, musíme se ubránit, ale jinak mi pan ale Lukáš... Ale jako myslím, že Rakousko-Uhersko a takhle, že jo, tak vždycky se něco jmenovalo, jo, a teď jsme suverénní státy a podívejme se za to období suverénních států, vlády teďkon posledních let levicové, kam jsme se... Já jsem se teda měl líp, protože já jsem mohl dřív jít do hospody, dát si cigaretu. Mohl jsem i na zastávce, tam na autobusový si třeba kolikrát takhle bokem zapálit, protože jsem kuřák. A opravdu, a to je jenom jeden z mála příkladů, který mi vadí. Tak to je já... jenom jeden z mála. Pepo, jo, a na těch, tomhle... těch je moc a moc, to by nestačilo celý večer. Na tomhle to pracují ti globalizátoři řadu desetiletí. Ano, to právě už od 45. Ale dále dřív. Pane Lukáši, co vy říkáte na to, jak nás postupně, dneska to máme Evropská unie, ale ona je taky řízená, jak nás postupně omezují a pošlapávají naši svobodu a lidský práva v podstatě. Já bych nejdřív začal tím, že mě vždycky potěší, když slyším mladého člověka s takovými názory, aspoň soudím podle hlasu, že? Mladý je, skvělý. Protože to je naděje tohle národa. No a pokud jde o tu Evropu, tak já už jsem několikrát řekl, že chceme-li zachránit Evropskou unii, musíme se zbavit Bruselu. Protože to je doupě psychopatických individuí, který bez jakéhokoliv mandátu rozsévají strachu na sásky, smrt a zkázu, kam se podíváte. A já jsem velký příznivec toho, abychom se všemi národy světa, nejen v Evropské unii, prostě spolupracovali a žili kamarádsky. Kamkoliv jsem ve světě přijel, ano. Vždycky jsem našel normální lidi, s kterými jsme se skvěle bavili, kamarádili. A to je to, co by mělo být základem toho soužití národů. A ano. Ne nějaký diktát nějakého podivného. A nenávist a vůči druhým. Já jenom spáda. Takový malinký příklad, nedávno jsem se na to dostal, jaký stupidní příkazy sem jdou, nebudu mluvit o okurkách zahnutých a tak dál, ale každou tuším první středu
celé republice se pouštějí, já nevím, jestli na minutu nebo na dlouho sirény. Na první pohled to vypadá dobře, jo? Tak dobrý, zkouší poplašný systém, aby v případě napadení to mohli spustit, aby to fungovalo. Jenomže já se ptám, no dobře, a až bude, nedej bože, nějaký útok nebo něco opravdu ostrý a doopravdy, jak já to rozliším od této sirény? To za prvé. Za druhé, co mám dělat? Kam mám utéct do krytu? Kde si sežedou nějaký protichemický prostředky? Tohle to jsou věci, které v tomhle státě nikdo neřeší. A za těch proklídaných komunistů ze socialismu tohle všechno nejenže bylo připraveno, ale fungovalo a prověřovalo se to. Čili ta připravenost obyvatelstva pro případ nějakého megateroristického útoku nebo já nevím, přepadení nějakým jiným tím, tak je nulová. Ty lidi nejsou vybavený, nemají výcvik, nevědí, kam mají se schovat, neumí rozlišit jednotlivý druhy signálů a hlavně oni jsou na to zvyklí. Takže tak, se spustí sirény znova, tak si řekne, ježišmarja, kdo se blbnul, dneska není středa, oni si to spletli a tím to končí. Tak já jenom chci ukázat, že tuhle ty blbosti, které jsou sem implementované bez hlavy a paty, který tu nikdo nedotahuje do konce, tak ty nás zahlcujou pořád víc a víc a na normální zdravý život skoro není prostor. Máte naprostou pravdu, co se týče těch sirén, protože podle psychologů, a je to popsané v knížkách, člověk, když, řeknu to na příkladu, budete chodit 10 let kolem hromady písku na nějakém chodníku. Za 10 let kolem té hromady půjdete a nebudete ji vidět, protože jste si na ní zvykli. No, a to je přesně ten případ těch sirén. Jak přesně máte pravdu, je to každou první středu měsíci ve 12 hodin a je to naprosto zbytečný, protože lidi si na to naprosto zvyknou a když by se potom něco dělo, přesně jak se to řekl, tak by nikdo nevěděl, o co se jedná a říkají si, že oni jsou blbí. Dělají se takovéhle kraviny. Ano. Druhá věc. Existovaly tady ty sklady toho CO, civilní obrany, a byly tam podle těch bloků, baráků, podle počtu obyvatel, bylo to pro děti, bylo to pro velké, pro dospělé, a to se všechno po 90. roce zničilo, rozkradlo, rozprodalo a teď není vůbec nic. A když jsem se ptal nedávno v jednom pořadu vojenského experta ve sněmovně, tak oni třeba v Praze počítají jako úkryt pražské metro. Ale jak je pražské metro jako úkryt bezpečné, jsme viděli v roce 2002 při povodních, že? Takže máte naprostou pravdu, nejsme připraveni na žádný takovýto mimořádný případ. Naprosto nepřipraveni. Ano, a proto jsem chtěl, na závěr ještě dodám, já se odpojím, vážení pánové, a chci jenom posluchačům právě na závěr říct, proto lidé, když si kurňa berete ty hypotéky za miliony a miliony, nebo já nevím, co chcete, tak si kupujte podzemní bunkry, to vám radím za ty peníze. Oni stojí 1 200 000, jo, zhruba můžete si vybrat i ventilaci a tak dále a kupujte si bunkry, nekupujte baráky. Děkuju, dobrou noc. Dobrou noc. Já jenom drobnou technickou poznámku, souhlasím, kupujte si je, ale prosím vás, tak od 300 metrů hluboko níž, jo? Tak a já bych zase radil lidem, aby si to nekupovali, pane Lukáši, a řeknu vám proč. Já to říkám na cásku. Já vím, a řeknu vám proč. Já jsem četl takové pojednání o tom, co by se dělo, kdyby lidé měli bunkr a počítá se, že po jaderné válce by minimálně 20 let byla země zamořená, než by se ta kontaminace tak, jak se jí rozpadla. A to je hodně optimistický odhad. Ano, to je přitom, je to optimistický, protože přitom pesimistickým se jedná o 1000 let třeba. Přesně. Ale řekněme tomu 20 let. Umíte si představit, co by se tam v těch bunkrech dělo? Já si to umím představit přesně, ale bohužel ti, kteří si přivlastnili svět, si myslí, že to není pravda. Oni žijou v iluzi, že když mají v těch
Apalačský horách, nebo kde to mají, a oni to mají na víc místech, bunkry kilometry pod zemí, který mají recyklovaci všeho možného a můžou tam pěstovat plodiny a mají to vyspočítané, že 100 let z toho nemusí vylézt, tak si myslí, že vlastně tím to přežijou. Starou belu přežijou. Přijde doba, kdy prostě začnou potřebovat víc a víc věcí, které tam nejsou, tam nejde nacpat všechno. A až vylezou na povrch, tak budou už potom odkázáni sami na sebe, protože tam nebude nikdo, kdo by jim něco prodal, podal, pomohl, smontoval, přivez. To prostě nebude. Čili lidi, kteří uvažují v dimenzi, já mám perfektní bunkr na 100 let, 500 metrů pod zemí, mně se nemůže stát a proto mám zájem, aby byla válka, aby se Rusové s Američanama dali dohromady nejlépe na evropském kontinentu. To jsou u mě idioti. To jsou idioti, ano. Idioti. Protože oni jednou větou vlastně říkají, mě nevadí, když vyvraždíme miliardy lidí, hlavně když to přežiju já. Já vemu ještě telefon, ale prosím posluchače, aby vydrželi. Já řeknu jeden příklad ještě k tomuto. Dobrý večer, vydržte chviličku, hned vám dám slovo, jenom tady řeknu jednu věc. Rozumím. V Němci měli tajný, na Špicberkách nebo tam někde za polárním kruhem měli tajný sklad a oni tam je našli potom po letech a oni se tam navzájem postříleli. Ponorková nemoc, navzájem se postříleli. To znamená, že ti lidé, kteří by byli tak dlouho zavření někde, tak ti by se tam pozabíjeli. Protože to je naprosto zřejmé. Tak to jenom protože i tam bude to muset někdo řídit a někdo pracovat. Přesně všechny tak. Tyhle ty lidi, ty nejsou zvyklí pracovat, ty budou chtít řídit. No ale hlavně ponorková nemoc je šílená věc. No, proto vznikne ta ponorková nemoc. Ano. Takže teď hovoříte. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale a pane Lukáši. Já jsem vám chtěl připomínat ten příklad. Já tady mluví Honza z Police Armetuji. Já jsem si připomínal teďka při HR systému svůj případ, kdy jsem se soudil 22 let o pozemek. Chci to vysvětlit takhle. 7 roku se to soudilo podle restitučního zákona, který ukončil ten soud, byl ukončený tím nejvyšším soudem, teď si nespomenu, ústavním soudem. Jo? Výsledek byl jako pro mě, ale ten účastník toho soudu se odvolal podle občanského právního a soudil se to dalších 15 let. Prosím, to bylo neuvěřitelné, 22 let se soudilo jeden pozemek a ještě, když si to převedu, to trvání teďka H systému 20 let, tak tomu je celkem 22, ale to nejde o majetek, není to o majetek, jde to o způsob. Ten případ byl jasný úplně, že ten vlastník, ten pozemek nikdy nebyl jeho majitelem a platil z něj nájem. Prosím vás, jak je možný vůbec to naše soudnictví, že soudí, když odeberu těch 7 let, takže 15 let je jasný případ, že když někdo není, když někdo platí nájem, tak nemůže být majitelem. A musí to, tak co na tom bylo 15 roků k řešení, to člověk nemůže pochopit jako normálním, když je trochu zdravý mozek, tak mu to prostě nejde do hlavy, že může něco tak dlouho trvat. Nevím, proč naše soudnictví je takhle pomalý, nebo prostě nic neřeší a všechno se čeká a odvolává. Jenom 3 roky trvalo dovolání, víte, co, to je u toho nejvyššího soudu v Brně a ty to 3 roky řešili. To není normální u nás nic. Já jestli k tomu má něco bližšího ten pan Lukáš nebo vy, pane Kapal, mě z toho bylo špatně za těch 22 let. Já vám jenom řeknu, proč to tak bylo. Pane Lukáš, prosím. No vidíte, tak tohle je krásná ukázka jednoho z tisíců a deseti tisíců případů, který postihli obyčejní lidi v této zemi. Tam vidíte, že prostě logika a naprosto jasné souvislosti a fakta nejsou k ničemu. Dokonce, když tam naservírujete nějaký důkazy úplně nezvratný a zákony a tohleto, to všechno je u soudu, který to, já nechci říct, má za úkol vyřešit nějakým způsobem, ale který jak si nepracuje, jak by pracovat měl, tak to všechno tam nefunguje. Soudy, naše soudy jsou oficiálně nezávislé, ale ve skutečnosti
tyto konkrétní soudy, protože nechci paušalizovat, jsou nezávislé akorát na zákonech, spravedlnosti, faktech, pravdě, na etice a morálce. Já bych jenom se zeptal, jestli tam se náhodou nejednalo o právo vydržení. Protože... Ne, to, on to nikdy nevlastnil ani za první republiky, to nevlastnil. I tenkrát z toho platil nájem. To znamená, no a právě... komunisti mu to sebrali, pak mu to vraceli podle restitučního zákona, vrátili mu ty pozemky, dali mu náhradní pozemky z toho, co bylo jeho, ale to, co bylo mimo, co nevlastnil a z čeho platil nájem, tak o tom jsme se my soudili vlastně po rozhodnutí ústavního soudu, jsme se soudili dalších 15 let. To jsem nepochopil, do dneška jsem to nemohl pochopit. Ano, je to něco neuvěřitelného, máte pravdu. Já jsem rád, že jsi měl aspoň jednu nás zapravdu, protože když to někomu vysvětlu, jak si myslí zaprvé, že lžu, že si to vymýšlím, že pravda je z toho, co se nejhůře nechá vysvětlovat, protože když mu lžu pravdu, tak mu nikdo nevěří. Ale já vám věřím, protože takových případů je popsáno víc. Vemte si, jak dlouho přes 15 let se soudil stát církví o chrám svatého Víta. No taky ano, souhlasím, máte pravdu, ano, souhlasím. To taky bylo nekonečný. No. Kdyby nebylo Zdenka Málera nebo pana Málera, teda, co teďka už nedávno umřel, no, tak možná, že bychom ani ten chrám svatýho Víta neměli. Já bych řekl, že tady měla hlavní zásluhu Lenka Procházková. Ano, ta tomu taky pomohla, souhlasím, ano. S panem Zdenkem Málerem, ano. No, ten za to bojoval jako lev, já jsem ho viděl kolikrát v televizi, to ještě byla televize, nebo se na ní nechalo koukat, teď se na ní koukat nedá, že jo, to víme všichni. To je bohužel teda, já už teďka asi taky ruka půl nekoukám, jenom možná, že když je něco, co mě trochu baví, tak historie a jináč i ta je zkroucená už někdy, jo, nebo už není taková, tak jak si člověk přečte v knížkách, že jo, nebo něco tam je jiný, ono. Já jsem chtěl ještě zapravdu panu Lukášovi, že zrovna čtu ten druhý díl od Aleny Vitáskovy vrazí v továru a to je teda opravdu, tam jsou takové dodatky třeba od George Bernard Shaw a to právě tam člověk si z toho vybere, kde ta pravda je vlastně, proto jsem mu chtěl taky pochválit i to, že vlastně čteme zrovna stejnou knížku, to se mi líbilo, jo. Dobrý, no. Jo. Takže já nebudu zdržovat, když ještě někdo chtěl volat. Děkuji vám za to, že jste mě trochu podpořili, že jste mě dali za pravdu, protože normálně mluvit s tím, který si myslí, že jsem jenom hladový, anebo že chci jenom, že na tom, že si o tom jenom žvaním, takže mě to aspoň normálně dá za pravdu. Proto jsem rád a proto vám děkuju. Máte za co. Na skvěle. Taky na skvěle. Tak já tady, je to strašný tyhle strašně dlouhý soudy, opravdu je to strašný. Právě proto u vás to bylo tak blesku rychlý, že to bylo předem rozhodnutý a rozsudek byl dán předem. No vidíte, já jsem je podplatil, aby to šlo rychle. No. Tak tady mám SMSku. Zdravím vás, pane Kapele, vás a vašeho hosta, všechny posluchače. Obdivuji vaši trpělivost, jakou dokola všem opakujete. Přeji vám pevné nervy a hodně úspěchů v komunálních volbách a děkuji moc za to, že jste a za vše, co pro nás děláte. Je už znám termín setkání, dík, ale na Severní Moravě. Tak to bylo spíš na mě, než na pana Lukáše. Paní Aleno, ten termín bude pravděpodobně až ve druhé polovině října. Dřív to zkrátka asi v tom září nepůjde. Ale přesně to řeknu. Já se tady mám další SMSku a ta je už na vás. Dobrý večer, pánové. Zajímalo by mě od pana Lukáše, zdali ještě hodlá v této věci něco podnikat. Aspoň to publikovat a nebo se proniknout někam do centrálních, no, asi mainstreamových médií. Ptá se posluchačka Jana. No to víte, tohle to je hodně těžký, protože dovolání není možné, takže dovolání si podat nemůžeme. Tak kolegové ještě zvažují nějaké cesty, ale já, jak jsem už uvedl, já už se v tom angažovat nebudu, mě to stálo strašně energie, sil, peněz, nervů
A já jako už si od tohohle musím trochu odpočinout. Čili já jako sám už nějaké iniciativní kroky dělat nebudu, protože tenhle ten systém je nastavený tak, že máte mizivou šanci, pokud nemáte opravdu nějaký poctivý soudce, který to dostanou na těch nejvyšších soudních instancích prostě k dispozici, tak to je to mission, tak je to mission impossible. Jo. Pro mě je to velká životní zkušenost a na druhé straně mě to plní vnitřním rozhodnutím, že pokud bych někdy mohl přispět nějakým způsobem k renesanci tohohle systému, aby začal dělat to, co má, tak samozřejmě to udělám rád. A souvisí to s tím, co jsem říkal na začátku, je třeba, aby ta společnost začala vás si vážit těch lidí, kteří už opravdu svými činy něco na oltář vlasti položili. Protože ten, kdo si sáhnul na dno, tak většinou už si uvědomuje, jak ten systém vypadá. Poznal skutečné hodnoty a života a smysl. Takže říkám takový lidi, jako já nevím, když vezmu dámy, klidně by jsem si uměl představit, že na těch ministerských vládních, možná i v některých případech prezidentských postech, bych klidně viděl lidi, jako když vezmu teda ty dámy, jenom co mě napadá, Vitásková, Rohanová, Procházková, Lisková, Kohoutová, vyjmenoval by jich fůru. Chlapů je samozřejmě mnohem víc. Ty lidi tady jsou a je třeba prostě si nějakým způsobem těch lidí vážit a pomáhat a propojovat se. Jinak tam dostaneme zase společenský odpad jako dřív. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je Jana z Nejtkov, já vás poslouchám od samého počátku a je mi strašně líto těch lidí, co takhle bojují pro nás všechny. Mají s tím nejenom nervy, ale mají i náklady finanční. A tak jsem chtěla poprosit pana Lukáše, jestli by nezveřejnil číslo účtu a banku, na kterou by každý, kdo chce, poslal tomuto pánovi nějaký malý obnos, jestli je to teda možný, aby aspoň spoluobčané pomohli člověku, který pro nás, za nás vlastně bojuje. To je všechno, co jsem chtěla. Jestli je to možný, když to není možný, no tak. Já mám tušku v ruce a budu si to psát. Já bych chtěl říct, že tím, co jste teďko řekla, jste mě pomohla víc než jakoukoliv finanční dotací. Protože co nám chybí nejvíc, je právě takováto podpora nebo součinnost s veřejností, protože zjišťujeme, že ta práce smysl má, že tady jsou ještě lidi, pro kteří se to vyplatí dělat. Ale peníze a účet v žádném případě neposílejte. Kdybych to zveřejnil v Turánu, protože tenhle pořad vím, že zase poslouchají naši milí nepřátelé. V Turánu by zase někdo začal z právníků šťourat na to, jestli si tohle můžu dovolit a že vlastně bych měl být podnikatel a já nevím, co ještě, prostě já do tohohle rizika už nepůjdu. My jsme si udělali nějaký půjčky na to, nějak to srovnáme, ale strašně moc, opravdu strašně moc si vážím toho, co ta paní říkala. Ono to opravdu s tím účtem není jednoduché, protože to musíte být přihlášený u Berňáku, musíte tam dávat pravidelné hlášení a tak není to jednoduché. Musíte být podle zákona zapsaným spolkem a to je jakoby podnikatelský subjekt, ano. Máte pravdu. Dobře. Tak aspoň, že jsem vás potěšila, posílila a přeji vám, moc. Pane Lukáši, strašně moc zdraví, abyste ty nervy a to všechno přežil, protože to je boj s větrnými mlýny a to nejenom ve vašem případě, ale v případě všech lidí, kteří se spírají tomuto režimu a bojují s tímto režimem a s tímto systémem a to samozřejmě platí i o Svobodném rádiu. Já vám za vaši práci děkuju. Naslyšenou. Naschledanou. Naschledanou a ještě jednou děkuju. Tak to byla paní Jana. Mám tady ještě jednu SMSku
A tak se, dobrý večer. Pane Lukáši, měl bych zájem vás podpořit písemně, pokud budete tvořit nějaké stránky nebo vaši kolegové. Mohli byste dát potom nějak vědět třeba přes Svobodné rádio, kdyby ti vaši kolegové utvořili nějaké nové stránky. Rád bych vám tam přispíval několika věcmi. Píše posluchač Jaroslav. No tak dá-li Bůh, je to opravdu ve hvězdách, ale dá-li Bůh a něco takového se v budoucnosti stane, tak samozřejmě, že s tím se půjde ven. V současné době je ale situace tak tristní, že, jak jsem řekl, přišli jsme i o web a to sdružení je de facto před zánikem. Ale nikdy neříkejme nikdy, život se vyvíjí v cyklech a v spirálách, žádný absolutistický systém, ať je to čistý fašismus nebo skrytý mediální fašismus, netrval věčně. A já, jak už jsem uvedl na začátku, pořád věřím, že většinová část tohle národa pořád si zachovává zdravé kořeny, pořád má úctu k rodině, k vlasti, k hodnotám našich předků a věřím, že díky tomu tak v ostatních oborech činnosti národního hospodářství se ta situace a ne dříve nebo později, ale co nejdříve změní. Takže já se domnívám, došly nám SMSky, dotazy, tak já bych se rád zeptal ještě na jednu věc. Oni vám, prosím vás, soudním usnesením zakázali web? Ne. To nezakázali. Oni nám řekli, vlastně to už začalo s tím předběžným opatřením a od té doby se to táhne, že máme na web umístit na dobu, myslím asi 2 měsíců, teď bych kecal, předepsanou větu, ze které vyplývá, protože já tu teď nesmím tohleto slovní spojení říkat, že prostě jsme jaksi zneužili jméno Karla Kryla, které je naší, jak já říkám, podvratné činnosti. No a my jsme jim vysvětlili, že prostě jsme nic špatného neudělali, nevidíme nejmenší důvod, proč bychom to měli činit. No ale pak přišel s tou, začaly výdaje, muselo se platit a tak dále a tak dále. No a my jsme tím pádem neměli finanční prostředky na úhradu nákladů toho webmástra a dalších souvisejících položek. No a tím pádem nám byly stránky zmrazeny nejprve, no a pak vlastně byly zlikvidovány. Takže teďko údajně, to zase nemůžu ověřit, protože asi se mi někdo dostal do počítače, nevím. Já už se na to nemůžu připojit, ani na to zlikvidovaný. A jsme teda ve fázi paradoxně, že jsme tam měli tu větu dát, no ale teďko přes kolegy už se to tam nějak dát podařilo, ale tím, že jsme přišli o ty stránky webové, tak vlastně a bylo to v přímé souvislosti s touhle kauzou, nebýt jí, tak samozřejmě fungují dál a jede se tam všecko, že jo. Tak vlastně ta souvislost tady je, tak kvůli tomu jsme o ty webové stránky přišli, ale soud to nenařídil, to ne. Jasně, to mě to zajímalo právě, protože tady máme v ústavě uvedenou větu, že cenzura psaného a vyřčeného slova je nepřípustná, to znamená nezákonná. No, tohle ty teorie jsou krásné. To bychom si měli číst někdy večer před spaním, jenomže ráno, když se probudíte, tak zjistíte, že realita je ofousina. Právě, víte, to je největší paradox, že každý se ohání ústavou, ale všichni politiky počínaje z ústavy dělají hadr, cár papíru. No, to je bohužel pravda. Vemte si jenom ty sociální sítě. Tam je tak neskutečná filtrace a cenzura, já teda naštěstí na tom nejsem, a to, že zůstává rozum stát, a dokonce kolega před asi 4 rokem narazil na to, že na úřadu práce byla
jak se reklama nějaké firmy, která měla anglický název a koncovku, a že nabírají ajťáky na vlastně tu zakázanou propagandu, cizí propagandu a tuhle ty věci. No tak jsme tam volali, on i já a ještě jeden nezávislé, zdvořile, jsme se zeptali, o co jde, a ta mladionká holčička podle hlasu, co tam byla, tak nám vysvětlila, že vlastně oni mají od svého klienta za úkol, aby monitorovali tuhle tu činnost, tu nepřátelskou nebo cizí propagandu a já nevím, co ještě. No a samozřejmě jí blokovali, mazali a tak dál. Takže vlastně za asi 40 tisíc měsíčně by jakýsi zahraniční zákazník měl těm lidem, které naberou, platit za to, že oficiálně otevřeně porušují ústavu to, co jste četl, protože oni k tomu nemají absolutně žádný mandát. Už, a už vůbec jde posuzovat, co je a není nepřátelská propaganda. Já jsem napsal před 2 lety, když vzniklo to Chovancovo oddělení, tak jsem mu napsal panu ministrovi, že mu doporučuji, aby jako první pozornost tento tým věnoval České televizi, protože ona splňuje všechny parametry, o kterých tam hovořili, té zahraniční přátelské propagandy. Jo? Samozřejmě mě vůbec neodpověděli, no a Česká televize si do mě počíhala a pak na mě vystartovala. Jo? Ano, je to jasné. Pane Lukáši, já vám děkuji, protože už máme 21. hodinu. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Věřím, že jsme vám moc nenabourali se Svobodným rádiem váš harmonogram a programy a věřím, že jste byl ty 2 hodinky stejně příjemně strávené jako my tady ve studiu. No já doufám taky a doufám, že zase někdo z našich nepřátelských přátel, já vás tímto zdravím, si začne vymýšlet zase nějaké pitomosti, aby mi trošku se zabral nějakou energii a čas. Takže na závěr říkám to, co už jsem jednou řekl. Berte mě s rezervou. Oficiálně jsem podle České televize největší dezinformátor ve střední Evropě. A to, co jsem říkal, každý si udělejte úsudek sám. Udělali si posluchači. Proto jich taky bylo tolik. Takže ještě jednou děkuju moc a mějte se moc a moc dobře. Taky děkuju, naschledanou. Naschledanou. Tak vážení posluchači, to byl dnešní pořad s panem Oldřichem Lukášem a my si teď dáme písničku a já potom přepnu vysílání na další studio Svobodného rádia. Doufám, že se vám bude i další pořad líbit, i tak stejně zítra. A zítra od 19 hodin tady přivítám, tentokrát ne osobně, ale jenom po Skypeu, pana bývalého místopředsedu KSČM Josefa Skálu, protože se dostal na seznam persony non grata Porošenkové Ukrajiny a o tom si chci s ním povídat. Teď se s vámi loučím a přeji vám taky dobrou noc.